Nebudem to nějak zdržovat a rovnou se vrhneme na první reportáž. Co, Rejko? Jasně, Goro. I když ona to ani taková reportáž není. On je to spíš takový ohlédnutí za dobou minulou. Jojo, v Žáci se totiž konala velká spartakiáda. Krásný úděl máte dnes. Kráčet k zítřku, žít a kvést. Krásný úděl před očima růst. Když se podaří, co se dařit má, tak je přece krásně na světě. Když se podaří,